beznaději. Já se bojím, řekl medvěd. A čeho pak? Ptal se vševěd. Bojím se, že raketa zprovodí les ze světa. Bojím se, že polystyrén zaplaví náš lesní terén. Bojím se, že les, co zdobil, ukáže už jenom mobil. Vševěd kýve, prsten drží, medvěd pláče, oči mlží. Vrátit všechno nazpátky zvládne prsten z pohádky. Medvěd vidí rázem temně, to je konec této země.